Společnosti České dráhy ze směru Český Brod pravidelný příjezd 8:56, který dále pokračuje ve směru Praha a Sankova nádraží, bude na svém příjezdu asi 5 minut odjíždět. Upozorňujeme cestující, že ohlášená byla zpoždění se může Takže já vás opět všechny zdravím. Dneska tu máme neděli, sobotu.
A to konkrétně 9.6. A já se vypravuju do Českého Brodu. Proč se vypravuju do Českého Brodu? Tak jednak dlouho, než jsem tam nebyl, že je to dobrá příležitost na výlet. No a druhá, tam kamarád hraje zápas v tenise, takže se mě pozval, ať se přijedu podívat. Asi jste viděli, ježiš, jste v Česvě regio, že teď mě tam, teď ho nepotřebuju. Viděli jste, jak jsem si označil svou jízdenku za 16 korun, kterou mi to nezaostří. No a prostě ten lístek. No a teď jsem teda přijel 183, to jste mohli vidět, tamhle kousek jsme byli, když jsme byli na mezitraťový. Mě se to nechce moc zaostřit. No, budete se muset spokojit s tímhle. No a já teda teďkon budu pokračovat s vlakem linkou S1 teda do Českého Brodu a pak 491 až na sídliště v Českém Brodu, odkud už to pěšky dojdu. Jinak. Jo. Počkej. Pozor. No. Jo, tak ten je z Kolína. Ano. Praha Masarykovo nádraží, dobrý, to víme. Jo, k prvnímu. Dobře, super. Tak. Ježíš, paní, smlkni. Tak se omluv. No takže já tam teda teďkon jedu a mimochodem se to sešlo tak nádherně, že dneska večer se koná Pražská muzejní noc. Jdu tam, těším se na to strašně moc, jako každý rok, už asi 5 let. Plán je následující. Začneme tím. Mimochodem nechci z toho vydávat vlog, nechci. A víte proč? Protože mám taky právo dát si trošku odpočinout a už mě trošku štve to, že v podstatě skoro kamkoliv někam jdu, tak sebou tahám mobil a natáčím, hele, jede Railjet, tady jede žehlička, jdeme radši trošku dál, ale zase, aby jsme ho viděli. Krása. Mimochodem, Railjetem bych někdy chtěl jet, plánuju s nimi do Pardubic. Takže možná jo, už to bude o prázdninách, někdy na přelomu července a srpna, ale k té muzejní noci. Budu natáčet pouze asi jízdy autobusem, pouze kdyby bylo něco zajímavého, pak zpátky pojedeme noční dopravu, takže možná taky něco vyjde. No a jaký teda bude plán? No tak začneme tím, že musíme dojet na Staroměstskou. Tam odtaď se popovezem linkou 9, a odtáhnej patrák vzadu. Tak se podívejte, jo, nákladní vlak s žehličkou na konci táhne patrák zrekonstruovaný. Jsem ještě neviděl, ty jo. To je zajímavý. Jako asi ho někam přetahujou, i když by mě zajímalo kam. Jo, ještě tady jede tenhle chlapík. Regiojet. Ten tady jakože staví, ale přijde mi, že až úplně jako to nevypadá. Ale jo, staví. Tak, respektive já vím, že tady staví, ale z začátku tak nevypadalo. Jo. A hezky jim to piští. Tak, zvláštní je, že za prvé, když stůj už. Tak, stop. Zvláštní je to, že všechny vagóny jsou označený druhou třídou, ať už je to low cost nebo business. Druhá věc je ta, že low cost vagón je nejmodernější, co tady je. Nebo aspoň zvenku tak vypadá. Tady máme business přímo naproti a tamhle máme low cost vzadu. Takže jako, to je taky divný. Dobře, ale já to nechci řešit, já chci říct něco k té muzejní noci. Takže pojedeme teda devítkou na Karlovo náměstí, na Novoměstskou radnici se podívat nahoru. Potom teda zase se jdem dolů, popovezem se buď to zpátky na Staroměstskou nebo tramvají nějakou na náměstí Republiky, tam je muzeum komunismu. To mě zajímá, protože to je celkem nově otevřený, tak se tam docela těším. Zajímá mě tahle doba.
Poté se vrátíme zpět na Staroměstskou, pojedeme do Cín s šestkou, což vlastně do Cín jsem ještě nejel. Respektive byl jsem ve Cínicích na zámku, ale ještě jsem tam nejel v rámci muzejní noci. Vždycky jsme jeli jenom na letecký muzeum. Jo, šlo přetahovat zpátky, tady můžete vidět ten patrák s tím nákladním vlakem. Tak, vždycky jsem teda byl jenom takhle. No a tak teda do Cínic, tam je nějaká výstava k nádraží Těšnov. Což mě taky zajímá, protože se pro je to doprava a za druhý je to zase to období, který já mám z historie nejradši v minulý století, takže se budeme podívat tam. Pak zpátky teda šestkou na Staroměstskou a pak čtyřkou nebo osmičkou do Střešovic, ale to už bude, odhaduju, tak kolem tý půlnoci, před půlnocí, kolem těch půl dvanáctý, aby to vyšlo, aby už tam nebyly tolik malých dětí. Tak. Přijíždí nám osoba z Brodu, tady, na první nástupiště, ten už je starý chudák, slon, šus, tak, zastav, no, takže tak, a tam teď potom buď to noční tramvají až do Hostivaře, konkrétně 97, mám dojem, že devítka jezdí na Řepy. No asi sedmičkou a pokud by nejela ta, tak 902 na Vítězňa, pak 909 na Dlouhou třídu a z Dlouhé třídy potom, teda tady máme ještě jednou tu šehličku, a z Dlouhé třídy teda potom zase zpátky pěkně až do Hostivaře 911, takže myslím si, že mě čeká dneska ještě toho hodně, ještě dáme pohled na Ešuse, na žehličku, no a asi se uvidíme zase, až přijede vlak. Protože já se posunu někam, abych měl nějakou dobrou pozici, protože předpokládám, že vlak přijede na tohle nástupiště, ale kdyby přišel nahoru na druhý, tak to musím proběhnout pod schodem. Tak jo. Takže se buď to uvidíme teda, až přijede vlak, něco vám ještě řeknu, ve vlaku třeba i, protože ten předpokládám, že bude prázdný a i v to doufám, i když moc tomu nevěřím. No a nebo se uvidíme v Českém Brodě, na mě bude čekat 491, doufám, mám tam jenom 8 minut na přestup, takže uvidíme. No, tak jo. Takže odjíždě nám teda ta jednička a uvidíme se zase někdy za chvíli. Zatím čau. Takže ještě takové další menší info. Vlak teda přijede sem na tohle tu kolej, na tohleto nástupiště. Railjet v druhém směru. Super, dneska na Railjet nějaký štěstí. A strašně se mi to rozostřilo. Ještě rakouskej Taurus. Super, jako vždycky. Tak. Já to ještě vypnu a řeknu zprávu za chvíli, protože se mi to rozostřilo. A teď už teda k té zprávě. Vlak teda přijede sem, jo, ještě nám jede rychlík, předpokládám, že na Brno. Přes Žďár nad Sázavou a Kutnou horu. Tím jsem jel asi před dvěma týdnama, byl strašně plnej. Tak uvidíme, teď to bude strašně pištět, takže vám asi nic neřeknu. Vašek jede. No, naštěstí tady máme. Ne, tak to není. Ne, ten jede do Luhačovic. A je to rychlík vyšší kvalit, ten je přes Pardubice. No, přes Kolín, tak. No vlak teda přijede sem, osobák, já už si jdu stoupnout tam klidem. A ještě bych vám teda chtěl říct, proč teďko dlouho nevyšel žádný vlog. Asi jste si všimli, že ve středu jsem byl na výletě v Popovicích. Nebyl na to čas, neměl jsem na to náladu, jako vždycky. Takže jenom tak, vždycky, když na to mám čas a náladu, tak ho natočím rád, ale teď prostě na to čas nebyl, tak jo. Takže se teda uvidím opravdu, proč přijede vlak a zatím čau. Já už teda sedím ve vlaku, je to strašně plný, tak jsem musel jít až úplně do záru nahoru. Jedeme teda směr Český Brod. Je tady dobře, tady už je to vzadu prázdný, jsem úplně nahoře, si můžete všimnout, tak uvidíme, no. Tak mě rychle cesta uteče, jsem tam za půl hodinky. Uvidíme se teda zase tam.
příští stanice Praha Dolní Počernice. A naší příští stanicí je Praha Běchovice, kterou jistě moc dobře znáte z našeho vlogu z Klánovic, od kterého už je to taky půl roku. Pak už jsou jenom Běchovice střed, Klánovice, Úvaly, Roztoklaty, Tuklaty, Roztoklaty a jsme v Brodě. Už jenom kousíček, tak. No a zase někdy za chvilku. Tak, my už se blížíme na okraji Prahy. Příští stanice Praha, Klánovice. Přesně tak. Naší příští stanicí jsou Klánovice. Tam už jsem byl ve videu dvakrát. Možná i víckrát. No a tak už jenom pár stanic, co jsme tam. Klánovický les. Ano, ano, ano. A už se blížíme do Klánovic, které mě chytla ta strašná chumelenice tenkrát v únoru nebo v březnu, nebo kdy to bylo. To bylo sněhu. A tady jsem vlastně tenkrát potkal i Pepina. To už mám na videu taky dvakrát. Tím pádem jsem zodpověděl na otázku z minulý informačky, kde jsme Pepina viděli. No dobře, tak. Tady vidíte odraz na skle. Za první mý ruky a za druhý toho lístku jsou pankáty, které jsou tady. Tak. A my už brzkíme do Klánovic. Ano, ano. Praha, Klánovice. Můžeme vidět a zastavujeme zastávce Praha Klánovice. Tak tady to známý tím, že tady hodně útočí divoký prasata. Proto jsem nerad chodím sám do toho lesa, nikdy jsem tady sám nebyl, kromě teda toho, že jsem byl tady na té stanice a tady jsou aspoň lidi. Tady to úplně vidím, jak to bylo celý bílý. Tady máme tu budovu. Tou střechou jsem se schoval, tam mě přeci zasypal ten railjet a Pepin hlavně. Tak. No, už jenom Úvaly, Tuklaty, Roztoklaty a jsem v Českém Brodě. Takže se zase uvidíme v Úvalech. Příští stanice Úvaly. Hele, 211 sorka na 211, co je o standardní. O víkendu. To je zvláštní. Počkat, kdo má dvě, jo, 211 klesní, jo, tam jsou standardy normální. Jsem si to splet s 212 a s 210. Tak. Jinak mimochodem, vypadá to, že nám bude i pršet. Což nevím, jestli je na tenis úplně dobrý. Tak doufám, že pršet nebude. Protože bych mu to nepřál. Asi nějak jako nic tam natáčet nebudu. Protože se chci popovídat jenom s ním a nějak do toho nechci plést natáčení. Tady to bude spíš jenom čistě z té cesty. Tak jo, zblížíme se do Úval. Aby mluvila, tak nemluví a když nechci, aby mluvila, že mě kecá do videa, tak srovna mluvit bude, tak. Úvaly. Super. Takže jsme v Úvalech. Tady je jeden z mála přejezdů na týhletý trati vlastně až do Kolína, ne, jenom tady do Českého Brodu nebo do Poříčan, spíš jde to tříkolejný koridor. Takže tady je jeden z mála přejezdů v Úvalech. Docela nebezpečný. Tak. Zastavujeme v Úvalech. Super. Stop. Tak, my stále čekáme v Úvalech. Nevím proč, už tady stojíme asi 3 minuty. Chápu, že tady asi nařízený pobyt, ale před chvílí nás odhodil Jančura, projel. Pro ty, co by nevěděli, tak Leo Express. No,
A já potřebuji docela, aby už jsme jeli. Protože mě jede za 16 minut autobus a měli bychom tam být podle jízdního řádu za 11, tak bych byl rád, kdyby už to jako jelo. Já nevím, na jaký nástupišti přejdem, tak jako při nejhorším budu ty 2 km přes celé město sám pěšky, no. Aspoň bude víc času na povídání, ale tak už bychom fakt mohli jet. Hlavně mi přijde, že ten mobil nějak strašně mě přisvětluje. Ale dobrý. Tak už by se mohli ale jet, prosím. No, tak dobrý. Tak ještě nás přijde další rychlík, na toho jsme asi čekali. Takže asi už půjdu do města teda pěšky, pokud tam není možnost. A to já se za chvilku podívám do jízdního řádu, že ten autobus na nás bude čekat tam. Na příjezd vlaku z Prahy. Tak jo, tak já se na to podívám a když budu vědět, tak vám řeknu. Takže my tu ještě stále stojíme, už tady stojíme asi 5-6 minut. A zjistil jsem, že by na nás měl čekat maximálně 15 minut ten autobus. Tak doufám, že to tak bude a že na mě počká, protože byl bych docela rád, kdybych ho stihnul. Sice jsou to jenom 4 minuty, ale pro mě to můžou být 2 kilometry pěšky, že jo? No tam nám dobíhají lidi, tak už fakt ne. Jako je 9.33, jede to za 13 minut, no tak. Jako 2 minuty tam fakt nejsou dobrý. Kdy dobíhají nám lidi, to už mají smůlu. No. Ne, že bych chtěl být na nějak zlej, ale už potřebuju jet. No, tak uvidíme, no. Tak až se rozjedem, tak se zase přihlásím, ale předpokládám, že se rozjedem hned, co to teďka vypnu. Jo, takže teď nás ještě předjíždí Leo Express, mě se zase rozostřilo a to je jedno. Předjel nás Leo Express, tak už bychom fakt mohli jet. Pojďme. Průvodčí dal výzvu a už jeden. Super. Respektive ne průvodčí, ale strojvedoucí, tak máme zpoždění 5 minut, což není pravda. To zpoždění je 8. Takže už by tam měli psát teoreticky 10 minut, ale tak to už je jedno. Tady nám stojí kolega v protisměru. Tak. Příští stanice jsou Tuklaty, tady máme zastávku autobusu. Tady hotel Budka, bohužel trošičku zbořený. Ten už asi nefunguje. No, vypadá to, že ne, možná nějaká hospoda stará. Tak. To nevím, nejsem tady místní, ale neznám moc. Párkrát jsem tu byl, ale ne jako, že bych šel do města. Jo, tady to je ten přejezd. Tak. No a naši příští stanici už jsou Tuklaty, pak Roztoklaty a pak Český Brod. Roztoklaty nádraží znám. Tam je to docela známý tím, že každou chvíli tam srazí vlak člověka. Protože tam, že tím, že je tam něco jako v Měchovupech na nádraží, nadchod přes koleje a je to přes most silniční a je to poměrně daleko z toho jednoho nástupiště, tak si to lidi velice blbě zkracují přímo přes trať. No a sice je to rovnej přehledný úsek, ale když tam je ten vlak jede 160, tak je tam prostě dřív, než si člověk myslí. Tak, RegioJet v druhém směru. Tady je rybník, přijde mi, že jdeme strašně pomalu, ale tím, jak jsme ve výšce, jsme přidali. Tak. No a Roztokladskou zastávku znám taky proto, protože tam už jsem párkrát byl v Břežanech, tam to je vesnice hnedka vedle totiž bydlela teta, než se přestěhovala do Prahy, no a teď tam teda už nebydlí a to tam znám, protože v Roztokladech jsem párkrát byl na vlaku, tak. Mimochodem ještě nepřišel průvodčí, tak mě zajímalo, jestli přijde. No jo, tak jo. Tak já už nechci moc vybíjet baterku ani ubíjet místo v mý paměti. A uvidíme se zase, až se bude něco zajímavého. Takže právě, ježiš. Jo, tak právě prošel průvodčí. Hned co jsem si sklidil lístek, tak přišel pan průvodčí. To nevadí, tak. No a tam už jsou vidět dva divný sloupy, který vy teď nevidíte. Protože čočka v mobilu není až tak dobrá jako naše oči. Teda jako u kterých. A my už se teda blížíme, za chvilku jsme v Roztokletech. To vám to ukážu, takže ještě počkám. Tady. Tady to video bude docela dlouhý. To je něco přes 20 minut. To se moc často nestává u vlogů z nějakých cest. Ještě teda není cesta na celý den. Tak máme 9.40. Autobus by čistě teoreticky měli za 6 minut, ale nepočítám s tím, že by jsme tam my byli. Za 6 minut, tak. Sklopil jsem si sedačku tady
před celou, protože jsem si ji před chvílí zvednul. Teď svítí sluníčko. No já myslím, že dneska má pršet noci. Jo, mimochodem, to bude strašně zajímavý, ta muzejní noc, až do toho začne lejt. No, tak, Roztoklaty. Tady teďkom přes nás povede ten most silniční, jak jsem o něm mluvil. Prostě lidem se to tady nelíbí, že musí chodit přes most, tak chodí přes trať. Tak. Jsem tady taky strašně dlouho. Tady jsem strašně dlouho nebyl už. Taky 2-3 roky, možná, nevím. Tak, teďkom tady bude ten most teda, ten je tady nahoře. Je ten drát s tím telefonním kabelem. Tady je most. Tady je zastávka. A aby to lidi neobcházeli, tady takhle po cestičce přes most, a moje po cestičce zase zpátky, tak se to prostě zkracujou pěšky. Tak. No a příští stanice už je Český Brod, tak myslím, že už se uvidíme asi tam, až vystoupím a pokud pojede autobus, no. Tak zatím čau. Tak. Autobus jsem stihnul. Tak už jdu na sídliště. Za chvilku. Nakonec jsem tu jenom o minutu později. Pane řidič, že se rozbila kasa, takže to bude ještě zajímavý. Tak, tak zase až dojedem. Sídliště v Českém Brodě. Jsem tu. Krásná karoska, ČSAD Polkost. Jinak zajímavost, tady tu linku mají dva dopravci. Opravdu dva dopravci. A to ČSAD Polkost a OAD Kolín, takže určitě zajímavá věc. Tak, necháme projet. Ježiši, to je krása. Mám rád takovýhle malý města. Jako ono ne, že by to bylo nějaký extra malý město, jo. Má to 7000 obyvatel, ale tak jako v rámci možností. Je to menší město, i když dřív mělo velký historický význam. Co jsem čet, tak dokonce to bylo vlastně až do nějakého 49. roku. I město okresní. Mimochodem teď moc nevím kam jdu, respektive vím kam jdu, ale úplně nevím, jestli jdu správně. Když tak mám mapu, ale myslím, že jdu správně. Tak, prohlídněte si sídliště, takový typický maloměstský sídliště. Bytovky takový, občas nějaký takový paneláček. Tady ten je zrovna zrekonstruovaný docela pěkně. No a já už se blížím teda k tenisovým kurtům. To by byla teda první část videa tohleto. Zpátky bych si to chtěl trošičku okořenit tu jízdu, takže pojedeme vlakem jenom do Běchovic a pak 240. Jo, takhle. No, tak jo. Takže ještě chvilku si s váma chci povídat, protože mě to docela baví. Když už dlouho nevyšel vlog, tak teď vyjde trošku delší. Co jsem to chtěl říct, jo, o těch Roztoklatech, já se k ním ještě vrátím. Protože když jsme jeli vlakem, tak jsem říkal, že jsem tam strašně dlouho nebyl. A když jsme byli v Libni, tak jsem říkal, že jsem tam naposled před dvěma týdny, když jsme jeli do Kutné Hory. Takže tak. No a teď už asi fakt všechno. Já už to jdu najít a uvidíme se asi, až pojedu zpátky. Tak jo, zatím čau. No a máme tu kolik? 12:11 a já už se vracím, jdu směrem na vlak do Brodu, opět na nádraží. Asi to vezmu centrem, protože vlak mi jede teda za 3/4 hodiny, je to 2 kilometry, tak uvidím. Ale proč to chci vzít centrem, chci to vzít hlavně po té silnici, kterou jsem přijel sem, protože by mohl jít autobus. A kdyby jel autobus, tak bych se s tím určitě svéz, že se mi nechce chodit přes město. Jednak z toho, že dneska se nechci moc vysílat, vzhledem k tomu, že mě teda čeká ta muzejní noc a
druhak, protože prostě nechci jít sám přes centrum, jako ne, že by se nějak extra bál, ale je to lepší, tak. Takže já jdu tam. Jinak teda zápas, co jsem viděl, tak byl super. Samozřejmě vyhráli jsme, respektive já jsem nevyhrál, ale kamarád vyhrál, tak. A ježiš. No. A já teďka jdu na tu zastávku. Už jsem se jí najedl, jsem si jenom svůj chleba, protože nic nechci. Vypil jsem svůj litr vody, který jsem měl sebou. Přemýšlím, když budu na nádraží dřív, jestli si nějakou ještě nekoupím, protože mám času dost, docela dost. Tak uvidím, tak. Já to tady přejdu. A jdu stále dál a dál. A asi se uvidíme teda na zastávce. Protože pokud pojede autobus, tak vám to řeknu a počkám tam, když tak na něj, pokud nepojede, tak půjdu prostě pěšky dál. Takže zatím čau. No takže tohle to se jen tak někomu nepoštěstí. Autobus odjel před 8 minutama. Takže jsem mohl stihnout ten vlak ve 25. Ovšem ten už teďko nestihnu, protože ten jede za 7 minut, takže pojedu opravdu ještě v těch 55. No. Takže se teďko dnesky projdu. A asi vám něco řeknu až ve městě, teďkon to nebude tak zajímavý, takže zase zatím čo. Centrum už tamhle před náma vykukuje. Já doufám, že teď ten autobus neprojede tady kolem mě, protože bych se fakt docela dost naštval. Takže uvidím. A mimochodem tady na Bulánce, nevím, že se tak jmenuje, jezdí ještě další autobusy, takže teoreticky, kdyby něco jelo, tak se s tím můžu popovést. Protože jako ono už je to kousíček, ale... A můžu se s tím dopovést. Tak, takže já se tam jdu podívat a když to pojede, tak pojedu. Já, když ne, tak se uvidíme teda ještě dál v centru. Tak, tady už jsou nádherný barokní domky. Trošku opravit, aby to ještě hezčí. A tamhle už vidíme teda to úplné centrum. No. A já dojdu teda na náměstí. Projedu to třeba tudy. Ano, už je to v podstatě jedno. Protože mám času dost, tak se tudy projdu. Za chvilku se podívám na mapu, protože jakoby, asi vím zhruba, kudy jdu. Ale nemyslím si, že by bylo úplně dobrý se teď tady ztratit v tomhle městě. Takže a navíc nechci pak čekat na další. Na další vlak. Vlak. Tak já jdu tudy. Ještě se pojďám na tu mapu. Pak když tak řeknu zase, až bude něco zajímavého. Takže já velice šikovný člověk. To teď on krásně všechno obešel. Jo, úplně všechno. Takže teď to se vlastně zase vracím. Ne úplně zpátky, ale šel jsem to prostě to náměstí. Přitom jsem vlastně nemusel, kdybych šel furt rovně, tak bych tam došel. Takže teď už jdu fakt na nádraží. A uvidíme se asi až tam, protože teď už nic zajímavého nebude. Tamhle přede mnou už je železniční stanice, tamhle ještě byla nějaký obchodní centrum. To mě nezajímá. A tady rychle přejdu. Ještě mě něco srazí. Tak, dobrý. A jdu dál. Kde ještě taky musím přejít. Jako musím říct, že dopravně je to město velice zajímá. Je tady hodně docela složitých křižovatek. A jako líbí se mi to, nemají to tu špatný, ale tu dopravu by to chtělo trošičku jako, říkám, omezit, ale trošku uklidnit. Tak. No já už jsem teda na nádraží, tady si koupím nějaký jídlo. Tak půjdu asi na nástupiště. Tak jo, tak asi až něco se bude dít. Takže máme tady vlak z Prahy na Kolín. Tamhle nám projel Metropolitan. A tady nám taky někdo přijel. Obina. Ježi, doufám, že jsem to řekl správně. Protože jinak mě to asi zničí, kdybych to řekl. Fatně. Tady máme obrovskou tabuli odjezdu. Osobák nám bude odjíždět. Můžeme zamávat. Už jede. Hele. Raz, dva, tři. A už jede. Tak. Pápa. Soník.
Mimochodem, tady to je nádraží v Českém Brodě, takhle to vypadá. Je to tu moc pěkný. Hezky opravený, tak. No a já si tady najdu svůj vlak, který vyjíždí tady. Jo, tak počkat, to jsou pracovní. Ano, my chceme tohle. A my chceme vlak, který vyjíždí z Kolína ve 12.20. A Masaryce ve 12.35. Počkat, ve 13.35, pardon. Ten je tady. Akorát, že vy to neuvidíte, protože ten vlak se nezaostří, tak. No. Ježiši. Mimochodem teda autobus už asi, jak už víte, mi ujel 8 minut po tom, co jsem tam přišel, jinak už bych byl v Praze. A o co hůř? A něco nám jede. Rychlík. A ten doufám, že, ten myslím, že už je brněnský. Ale jinak bych sinul ten vlak ve 25 a už bych byl skoro v Praze. Respektive teď bych přijížděl do Běchovic. Ale ten náš vlak má 5 minut zpoždění a v Běchovicích mám já jenom 9. Takže, tak teď potichu. Aha, tak ten je na Hradec. Počkat. To je objížďka na Hradec asi, ta... Trať přes Lysou už asi nepobírá, nebo já nevím. V každém případě to rychlík na Hradec a na Turnov. A ten má jet ale horem, takže nevím. No, to je jedno. Tak. No já už se video nějak nechci moc protahovat, protože... mobil už by to asi nechtěl. Takže se uvidíme zase, až se bude dít spíš něco zajímavého. Ježíš, pardon, já jsem si koupil kolu a pak se takhle dopadá. Až to bude něco zajímavého a až když se nic zajímavého dít nebude, tak se uvidíme ve vlaku, když se nebude nic zajímavého dít ani ve vlaku, tak se ještě zastavuje. Jo, mám totiž ještě nějaký jiný vlak. Jo, Leoš. Tak se jinak teda uvidíme až v Běchovicích. Tak jo, to je zatím čau. Takže já už sedím ve vlaku, jedu směr Praha, nakonec jsme měli 12 minut zpoždění, takže to není úplně dobrý, ještě uvidíme, jestli budu dobíhat tu 240, na to se podívám a hnedka vám to řeknu. Takže jsme v Roztokletech a já jsem se rozhodl, že pojedu až na Libeň, protože v těch Běchovicích to asi fakt nedám a nechce se mi tam čekat půl hodiny na další bus, takže na Libeň a pak zpátky, no, domů. Tak, Roztoklaty. Takže se uvidíme, až se obrátíte se něco zajímavého, teď už něco pojede. Rychlík na Brno. Hezky plnej. Tak, a my tady už odjíždíme a za chvilku, až pro něco zajímavého, tak se přihlásím. Takže zatím čau. Takže příští stanice jsou Klánovice. Klánovice. A já říkám, že pokud tam budeme do 22 nebo do 23 v Běchovicích, což bychom mohli dát za 5 minut,
takže ještě poběžím a zkusím to doběhnout, když mi to ujede, tak se hold prostě svezu něčím jiným, no. Já opačkám tu půl hodinu na další, jo, takže tak, no. Taky spolíhám na to, že budu mít taky trošku spožení 240, když po dvou zastávkách. No. Tak jo. Takže uvidíme, no. Kdybych dobíhal, tak to asi neuvidíte, protože to rozhodně natáčet nebudu. Ale natočím asi až, buď to, když mi to ujede, anebo až budu třeba v autobuse. A nevím, jestli k tomu něco budu říkat. Tak jo, takže se zase chvilku uvidíme. Čau. Jsem to stihnul. Čekám tady. Za minutu to má jet. Takže něco mám ze 40, uvidíme se na Boloňský. Ještě tím čau. Thank you.